Právě měřím tenhle ten přístroj, tenhle ten milivoltmetr. Máme tu rozsah 300 mV. Zde je výstup z počítače, z online generátoru, což znamená celkem kvalitního zdroje sinusového signálu. To nám vede krásně tady sem. A přímo sem máme připojený vstup. Teď nevím, který to je, myslím, že... Ačko. A to je teda tady ten horní signálek. A tady z výstupu toho přístroje máme připojeno Bčko. No a tady krásně je vidět, že teď jsme tady na nějakých 15 kHz. No a teď tady můžeme krásně pozorovat, krom teda nádherných kvantizačních kroků, výstup tady tohohle přístroje. No a když si všimneme, tak vlastně když jsem jako projížděl celou tu charakteristiku, jo, tak se nám v podstatě amplituda neměnila, což je báječné absolutně. A když se koukneme na ten konec, který mě vždycky připadal takovej zvláštní, že se to tak jako sníží na těch 20 kHz, tak sleduj, ono se to snižuje úplně úměrně i ten druhý signál. Spíš je teď zajímavá vlastně část toho spektra kolem nějakých těch nižších kmitočtů. Teď čekuju, co se teda bude dít, to i mě teda zajímá, jo. Tak to tady projíždím právě, nádherně. Je to krásná podívaná. A zdá se, že zatím to teda drží. Jsme na 125 kHz, teda, pardon, hercích. A přepnem si jiný rozsah. Zkusíme dát chopper, ať to trošku jinak sviští. A teďkon... mám zkušenost, že při těch 60 už to začíná dost snižovat, takže teď koukneme, jestli se to teda snižuje kvůli tomu přístroji nebo kvůli našemu zdroji signálu, takže počítači. 100. Furt to drží. A už to začíná trošičku haprovat tady. Vlastně nevím, jestli s ním něco můžu dělat. Vidíme mírný posun fáze, což je zajímavý. Jsme na 44 Hz a já mám furt pocit, že... už to tady teda na tom videu vypadá příšerně. Jo. 39 Hz už to teda prokazatelně klesá. Ale když tam dáme nějaké, aby to bylo trošku rychlejší. Třeba i tohle je zajímavý test, jako dát si to fakt takhle. Teď sledovat tu amplitudu, jo. Jo, tady. 37 Hz. Jo, samozřejmě. Ale teď koukneme. Jo. 54. A už to drží. Takže od 50 Hz už se to nehne. Jo, to je takový příjemný test. Můžeme si to dát třeba úplně třeba k sobě, takhle jako pěkně, abychom měli fakt jako podle čeho. Já nechci používat tu, abych měl používat ty dílky, jo, ale já myslím, že pro naše účely bude tohle to lepší. Drobnou mezírku tam dám, jo, aby to bylo tak jako fakt jako lehce vidět. A teďkon sledujeme. A změna 50 Hz. Takže můžeme říct, že ten přístroj od 50 Hz teprve jakoby, řekněme, kazí amplitudu. Tohle 51, dělá to tady toto. Jo. Až půjdu dolů. Tak vidíme, že teda skutečně zvukovka to zvládá, tam to drží. Jsme na 22 Hz. Teda umí tady dolů ještě níž. Wow, 7 Hz. Fascinující, co ten počítač dokáže. Takže zajímavý test. Myslel jsem si, že to je horší s tím přístrojem. Mám pocit, když tam nechám jenom ten měřák bez toho osciloskopu, takže to klesá už trochu níž, už při 100 Hz už byl celkem problém. Takže potěšilo mě, že už při 50 Hz můžeme teda měřit reálně nějakou hodnotu, která ještě dává smysl, což je důležitý kvůli tomu, že... Když člověk měří nějaké rušení, tak většinou má 50 Hz, jo? Tak by bylo super, kdyby ten přístroj dokázal měřit při těch 50 Hz furt jako přesně.
což měří. Už teda je to ta hranice, kdy začíná být pochybnej přesně na těch 50 Hz, ale ještě to jakoby jde zvládnout. A pak na tom vrcholu toho našeho slyšitelného spektra, tak tam samozřejmě není pochyb, protože ten přístroj je do nějakých 3 MHz, takže ten má ještě docela kvalitní rezervu na to, abych nějakých 20 kHz úplně v pohodě zvládal. Takže tohle byl velice zajímavý test, bylo to sledování bylo velice příjemný. A já si jdu asi užívat nějakou music tady, To vše. Zajímavé zjištění ještě je, že skutečně, když máme tady zadanou jedničku, 0 decibel, 1 volt, tak skutečně ten signál je zhruba 1:1 vstup na výstup. Jo, sondy mám zapnutý stejně, mám to i na stejném rozsahu, mělo by to být zakalibrovaný. Počkej, no, to je jenom vůle toho ovládacího prvku, takže nic. A samozřejmě chtěl bych tam dát něco pořádného. Jo, nějaký signál. Ale je to prostě zhruba 1:1, což mě těší. Což je taky super. Takže pohoda, oh yeah.